Prosím o chvilku pozornosti, dámy a pánové. Román Iana McEwena Nevinný nyní na CD z vydavatelství Českého rozhlasu Radioservis. Bože můj, proč já jsem pořád tak naivní? Naivní ne, nevinný. Strhující příběh z poválečného Berlína v podání Ivana Trojana, Zuzany Stivínové, Ladislava Mrkvičky a mnohých dalších v režii Ladislava Smočka nyní na CD. Zatraceně k neuvěření, co říkáte? To jistě.